Mimobility Praha 2019 je akce, která je určená především pro pracovníky úřadu práce a odbornou veřejnost. To je ministerstvo, lékařská posudková služba, odvolací orgány. Smyslem té akce je propojit legislativu s praxí, to znamená, jsou to odborné přednášky o zákonech a je to výstava, která představuje pomůcky, o kterých ty zákony hovoří, pomůcky, které poskytují v podstatě lidem sebeobsluhu, umožňují lidem nějakým způsobem se realizovat. Přínosem pro firmy vystavující na dnech mobility je setkávání se s úředníky, kteří dojdou do styku s našimi potenciálními zákazníky, u kterých řeší případný příspěvek na pořízení takto víceméně hodně drahých kompenzačních pomůcek. Můžou si tady ty pomůcky jednak vyzkoušet, jednak si o nich můžeme říci, jaké je jejich vybavení, jaké je jejich základní vybavení, na co ti klienti jakoby z našeho pohledu mají nárok a můžeme to s nimi nějakým způsobem konzultovat. Hlavní idea Dnu mobility se daří naplňovat. Ta idea je propojení legislativy i praxe a zpětnou vazbu, kterou vnímáme od klientů, je ta, že opravdu úředníci jsou vzdělanější, vystupují profesionálně, vědí, jak ke klientům přistupovat a vědí, jak jim poradit s pomůckama, na co je upozornit, upozorněte na rizika, případně doporučit nějakou pomůcku. Setkáváme se i s tím, že za náma přijdou klienti, kteří už mají prvotní informaci od úřednice, která byla seznámena s úpravou na dnech mobility. Návštěvnost je přes 400 účastníků, z čehož přes 300 je přímo zaměstnanců úřadu práce a ministerstev. Je tady kolem stovky vystavovatelů, ta návštěvnost od roku se nám zvyšuje. Akce Dny mobility je dělána jeden rok v Praze, jeden rok v Brně a jak sami vidíte, tak ta úroveň oproti ročníkům 4-5 let zpátky je opravdu někde jinde.